Vítejte u sledování Veselského magazínu, který právě začíná. Festival latinskoamerické kultury zakončila Marta Tepfrová. Ta nejdřív uspořádala seminář pro zpěváky a pak vystoupila v kafé v kině s částí své kapely Milokraj. Marta Tepfrová ve své tvorbě kombinuje latinskoamerické rytmy s moravskou nebo slovenskou lidovou hudbou. Tato nečekaná kombinace vznikla celkem logicky. Zpěvačka dlouho žila ve Spojených státech, kam emigrovala její matka a kde se seznámila s latinskoamerickou kulturou. Po návratu domů objevovala své kořeny a tak vznikl projekt Milokraj. S jeho malou sestavou, tedy s Marcelem Komendantem a Stano Palouchem, se představila v kafé v kině ve Veselí nad Moravou. Samozřejmě ta hudba je hodně odlišná rytmicky, ale je tam jakýsi temperament. Například hudba z jiného kraje, z Argentiny, z Chile, má jistý temperament, který se trošku podobá tady třeba moravské lidové hudbě, bych řekla. A možná i to, že v těch textech se samozřejmě objevují takové témata podobné. Marta Tepfrová ovšem nejdřív ve Veselí vedla seminář s názvem La Dílna, ve kterém předávala účastníkům své znalosti a zkušenosti právě s latinskoamerickou hudbou a zpěvem. Sama disponuje altem, který je v českém prostředí výjimečný. Ženy v Latinské Americe, co zpívají lidovou hudbu, tak mají často jakoby posazený hlas více v tom altu, nebo dokonce i kontraaltu, takže jsem to asi přirozeně načerpala, tento styl zpívání, a takže já se v tom cítím celkem přirozeně. Marta Tepfrová a Milokraj odehráli například venezuelské, chilské nebo argentinské lidové skladby, stejně jako moravskou hudbu. Podstatná část jejich tvorby je ale autorská. Právě vlastní písně zpívané v češtině obsahuje i CD Tento svět, které kapela i s kytaristou Davidem Doruškou a basistou Petrem Dvorským vydala letos v květnu. Město opět po roce ožije Bartolomějskou poutí, která připadá na poslední srpnový víkend. Od 25. do 27. srpna proto bude Bartolomějské náměstí patřit jarmarku a kulturnímu programu. Na svátek svatého Bartoloměje zavítá do města už tradiční pouť s jarmarkem. Ta nabídne třídenní kulturní program, který zahájí páteční varhanní koncert v kostele svatých andělů strážných. Letos je to trošičku specifické s ohledem na to, že v kostele svatého Bartoloměje probíhá kompletní rekonstrukce hlavního oltáře. To je vlastně ani bohoslužby, ani ten pravidelný bartolomějský koncert neproběhne v kostele svatého Bartoloměje, ale vlastně všechno bude probíhat ve farním kostele svatých andělů strážných. Sobotní odpoledne pak bude patřit jarmarku. Opět po roce se Bartolomějské náměstí zaplní stánky s tradičními výrobky a pochutinami ze Slovácka. A odpoledne a podvečer bude na Bartolomějském náměstí patřit jazzu. Večer potom na Komáru tradiční srpnová noc a v neděli si přijdou na své zejména milovníci kvalitní dechové hudby. Hlavní pódium bude totiž patřit Veselskému Rinečku. Jedná se o přehlídku dechových hudeb, na které vystoupí třeba Gloria, Konůbci, Šohaje nebo Tufaranka. Folklorní odpoledne bude vyvrcholením Bartolomějské pouti, která připadá na poslední srpnový víkend. V přístavu na Baťově kanále se konala hudební přehlídka s názvem Folkové veselí. Jejím patronem byla kapela Huménečko, která si sem pozvala své známé a kamarády. Huménečko to není jen zdrobnělina humna, tedy místa těsně za domem nebo za stodolou. Nýbrž i stále populárnější folkroková kapela, jejíž členové pocházejí z Veselska a z Horňácka. Tato skupina se čím dál častěji vydává ze své rodné Hroudy za humna a výsledkem těchto výletů byla folková přehlídka, která se uskutečnila ve Veselí nad Moravou. My tak jezdíme teďka hodně po Čechách, tak se tam přátelíme s těma kapelama, tam je to hodně založeno na tom folku, tak jsme si říkali, že bychom chtěli pár těch kvalitních kapel dovezli sem do Veselí na to Slovácko, ukázat těm lidem, jakože tady nehraje jenom metal nebo nějaká cymbálka. První ročník malého festiválku s názvem Folkové veselí ovšem už na začátku poznamenalo několik změn. Přesunul se z původně plánovaného Panského dvora do areálu přístavu na Baťově kanálu a začal o hodinu později. Dneska měl vystupovat Flender a spol, což je velice krásná kapelka, bohužel se nedostavili dneska ze zdravotních důvodů, takže za náma se chystá místní grupa Nic víc, to asi každý zná, a pak je tady z Prahy pozvaná Rendezvous a končí Terakota. Jsem jenom pouhý malý nosič prostých štěstí, co v raní tichu každou vůni zná.
že prská kočka, to zas metař něco přepíst. A pekař květinářce na pozdrav zamává. Přemístění přehlídky do přístavu byla nakonec dobrá volba. Jeho přírodní prostředí dokreslilo pohodovou atmosféru, kterou navodila kvalitní a příjemná folková hudba. Mezi posluchači nebyli jen veselané. Ze svých housebotů nebo ze břehů poslouchali kapely i turisté, kteří trávili dovolenou na Baťově kanále. Děkuji, že jste s námi, milí diváci. Budu se na vás znovu těšit u některého z dalších magazínů Veselí nad Moravou.